Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Ř2, jsme v prvním cvičení a nyní otevřeme interaktivní cvičení, které je zaměřené na skládání slov. Tak řekněte, co je na obrázku. Slovo zopakuji. Banán. Nyní mi diktujte písmena. Výborně. Složili jste slovo banán. Další. Šeřík. Písmena. Výborně. I toto slovo jste složili. Už vám nepomáhám přes slabiky. Všimli jste si. Na obrázku je řízek. Písmena. Další. Tak a je to. Který? Dobře, tak říkáte dub. Dám tam D, ale to mi tam nedrží, takže je to Bůh. Splést se může každý. Bůh. Za jíc. Málo písmen. Tady je 6. Aha. Králík. Tak písmena. A. Dobře, slovo králík je složené. Tak, a teď to je ten druhý. Dobře, tak teď už to tady drží. Dub. Tohle půjde lehce. Řepa. Batoh. Výborně. Jsou tam 2. Keře. A vy písmena? Fajn, jde to. Tady teče. Řeka. A písmenka. A Agátka vás chválí. Výborně. Určitě jste se opět zlepšili ve skládání slov.